Bez obalu v češtině. Je to vlastně první písecký festival tohoto druhu. A dnes máme čest přivítat tady pana Tomáše Heislera, který bude mít teď besedu na téma Dobrý život ve stínu konzumní společnosti. Takže předám panu Heislerovi rovnou slovo a tímto považuji naši besedu za zahájenou. Nepotřebujeme mikrofon, že ne? Nebo jo? A nechcete si nějak sesednout teda blíž maličko? My jsme tady s panem kameramanem nevěděli, totiž já jsem tady ráno byl na nějaký přednášce, bylo asi 6 lidí, tak jsem říkal, když by nás bylo zase 6, že bychom si třeba sedli tam dozadu. Ale no, že bychom si byli, nebo seďte, kde vám je to milý, ale abychom se slyšeli. A bylo mi z toho ráno tak trošku jako smutno, protože tady obrovský důležitý téma, 6 posluchačů a střih kavárna narvaná lidma, různýma rodinkama na vejletě. Jsem si říkal, ježiš, konzumovala se kávička a dortíky a tady se prostě jakoby úplně obraz dnešního světa. A já jsem nikdy nebyl v Písku, jsem zjistil, takže děkuju ve svých 51 letech, že jsem mohl zavítat do Písku poprvé vlakem z Prahy. Jestli jste někdo jel vlakem z Prahy do Písku, tak to je velký zážitek. Já jsem, jestli někdo znáte Prahu, já jsem z Praha Komořany, což je takový kousíček mezi Modřanama z Braslaví, úplně jako dole. A k nám z hlavního nádraží jede takový motoráček. 20 minut. A ten motoráček jsem zjistil, že jezdí i do Písku. Staví to všude, jedete asi 3 hodiny. Byl to fakt hrozná zima, ještě ráno, zlomený stůl. Sranda. Pán průvočí, zjistil jsem, že jsem ve firmě nějaký Arriva. Myslel jsem si, že jedu českýma dráhama. Pán z Arrivy říkal, že bohužel moji kartičku jako nepřečte, takže mu musím dát jízdenku, no, jako zážitek. Kolegyně, která mě tady uváděla, slyšeli jste, že to je beseda, není to přednáška, takže já buď to téma, je tam napsaný Dobrý život ve stínu konzumní společnosti, to když se někde dohaduju na nějaký besedě, tak většinou to tam takhle pošlu, protože tak se jmenuje moje poslední knížka, taková, já teda píšu tlustý knihy, to je to, čím se živím, 640 stran. A máme dvě možnosti. Já to téma buď nějak rozpovídám a pak si jdem povídat, anebo si jdem hnedka povídat. To znamená něco jako vyhoďte a pojďme tu hoďku a půl, jestli jsem to správně chyt, tak pojďme strávit tak, jak potřebujete, jak chcete, ať se neunavujeme věcma, které nás nezajímají třeba. A možná otázka, je tady někdo, kdo vůbec nikdy neslyšel o tom, co dělám? Nebo samozřejmě, že je, ale je to většina, nebo... 3 jenom, nebo jinak víte, 4, 5. Počkejte, tak kdo vůbec netuší, čím se zabývám, prosím, zvedněte ruku. Že menšina. Tak já se trošku představím a malinko jako to rozpovídám, nebo hned někdo vyhodíte nějakou, jo? Já jsem si tady udělal nějaký poznámky ve vlaku. Já jsem zjistil ve svém věku, že mám ADHD, takže si musím dělat přípravu, protože jinak pak nevím. 1971 jsem se narodil, pro kontext jsem zjistil, že ten věk je důležitý. Narodil jsem se v Lančkrouně, východních Čech, Sudety původně, kam moje rodina přišla v roce 45 si ukradnout barák po vyhnaných Němcích, takže jedno z mých velkých témat jsou kořeny a domov, což ovlivňuje to, co dělám. Mám dvě dcery, 12 a 16, který chodí do škol vlastně jako jedna přes les a druhá přes druhý les. Manželka se jmenuje Petra a ještě máme v domácnosti Fenku a Halušku. A bydlíme v takovým novým developerském komplexu, takový nový paneláček, kam jsme se nastěhovali s tím, že tam vybudujeme komunitu. Protože do paneláku se přeci stěhují lidi, kteří chtějí si být blízko, že jo? To prostě dává smysl. Kdo si nechce být blízko, tak si koupí svůj soukromý domek. Zmýlili jsme se samozřejmě, většina lidí o to nestojí, ale přesto to tam hackujeme, děláme různé věci, například máme takovou hnusnou panelákovou chodbu,
kam občas sousedi vynesou stoly a společně stolujeme. A teď tam běhají na té chodbě psy a děti a máme tam vytažené lampičky, protože máme takové osvětlení jako z nákupního centra, takové ty zářivky husté. A děláme tam prostě spoustu zajímavých věcí. 8 let jsme s manželkou dobrovolničili v základní škole těch našich dětí, Montessori státní škola. Snažíme se doma žít, nejenom tam přespávat, bydlet, což modus dnešní doby, všimli jste si, je, že se na jednom místě se spí a pak se někam jezdí, takže my pracujeme a žijeme z domova. Založili jsme, hodně nám v tom pomohlo to, že jsme založili KPZ-ku. Je tady někdo, kdo neví, že to je i něco jiného než krabička poslední záchrany? Asi na takovémhle srazu asi všichni víte, že to je komunitou podporované zemědělství. V naší podobě je to sousedská komunita zhruba 70 modřanských, komořanských rodin, s kterými si pomáháme vlastně se vším, dalo by se říct. Máme takovej software, kde si vlastně jako lidi píšou, co kdo potřebuje, co kdo nabízí a zařizujeme si takhle od jídla přes děti vlastně spoustu věcí a pomáhá nám to žít tam, kde bydlíme. Stává se to. No, je to primárně, začali jsme na zelenině, tak jak KPZka vlastně jako funguje, přes hromadný nákupy suchého jídla, až po holky řeším teďka vložky a kalhotky, já nevím tohle, záchodový papíry a teďka s dětma se zabýváme tímhle a je tady někdo, kdo by šel do homeschoolingu a vlastně všechno. Mám pocit, že se tam objevují jako zajímavý témata. Je to, používáme Basecamp, to je takový domlouvací software, nebo jeden z, ale vlastně je to... Můžeme představit, jak jste jako prolouská konverzací, kde se řeší úplně všechno, nechtěláte ani třetí. No, ale vy vlastně jako byste předtím prošla nějakým procesem, kdy vlastně jste se dozvěděla, že takhle je to jako Facebook, si představte. Facebook umíte používat, tak víte, že tam přijdete a teď prostě něco čtete, něco nečtete. Zhruba takhle. Jen to zmiňuji, protože pro nás je to jakoby důležitá opěrná noha toho, že nejsme prostě v anonymním paneláku vlastně, že jsme doma. Já jsem, jedna z věcí, co jsem zjistil, je, že aby člověk byl v pohodě, tak právě potřebuje žít tam, kde bydlí. To znamená, že si do 15 minut dojde pěšky, nebo dojde na kole, nebo možná v městě velkým hromadnou dopravou za vším, co potřebuje. To znamená za prací, za nákupem, za vzděláním dětí, za zdravotnickými potřebama. A mám pocit, že v Komořanech teda my nemáme nic, my tam máme bylu a hospodu a pekařství takový jako malý, ale vlastně máme přes kopec Modřany. Takže na kole já tam za 15 minut jsem, až jedna škola je takhle, druhá škola je takhle, tak celkem se nám to i jako daří. Přestože žijeme fakt jako v přespávacím ghetu, odkud od pondělí do pátku máme exodus automobilů, který jedou do centra Prahy, muži z pravidla vydělávat na hypotéky, ženy zůstávají osamělí sami v tom bytě s tím dítětem tam vyčerpaný a čekají na toho tátu, až se vrátí večer. A táta se vrátí večer vyčerpaný, že jo? A jak je vyčerpaný, tak si musí vytáhnout ten mobil, dá si k tomu dvojku červenýho, aby se trošku zrelaxoval, nebo si dá nějakou online hru. A o víkendu, protože už to má blbý pocit, tak pak vytáhne tu rodinu na výlet. Takže jedou na výlet zase exodus automobilů v pátek večer nebo v sobotu ráno. To znamená vlastně přes většinu času je tam prázdno, jo? Že jsou tam ty opuštěné matky a nás pár, který tam jako ťukáme z domova a nějak jako žijem. A to je vlastně obraz doby, že já mám pocit, že mě, myslím asi 9. rok, kvůli škole právě jsme se tam přistěhovali a mám pocit, že mě vesmír vlastně přihrál tenhle ten experiment, jo, že mě vlastně, já jsem netušil, jak fungují developerský projekty a je to jako obrovská kapitola v mý knize, kdyby vás někoho zajímalo, tak si to jako přečtěte, je to opravdu, to byl zážitek. Co se týče tohoto tématu, nad kterým jsme se tady sešli, tak pro mě je srdeční, obrovská naděje, obrovský zdroj smutku poslední leta, tím, jak vlastně bezobaloví obchodníci vlastně jako krachujou a že v covidu, asi, já nevím, jak moc víte, jak moc v roce 2015 se to tady rozjelo, to bezobalové hnutí, jak moc to vlastně začalo měnit naše města, že vlastně v každý malý díře, jako Písek třeba z pohledu Prahy,
Avalanche krouně, myslím, že nic není. Takže v takových dírách ne, písek je veliký. Tak vlastně najednou tady máte vlastně bezobalový krám, kam můžete vlastně chodit si pro jídlo od lidí, který vlastně jste schopní dohledat, od koho to je. Nepřilítlo to z Nového Zélandu, nejsou tam hromady nějakého plastu, nejsou tam přidaný pesticidy, nejsou tam přidaný nějaký dochucovadla, není tam bod blaha, znáte všichni bod blaha jako koncept? Potravinářský koncept. Je to jedna z takových těch informací, které mají běžnému člověku zůstat utajeny. Je to kombinace cukru, soli a tuku, vyladěná tak, že si na tom, na té potravině vytvoříme závislost, že nemůžeme přestat žrát. Je to základ McDonald's, Unilever, Nestlé, všechny tyhle ty jakoby potraviny. Tak vlastně vy najednou máte možnost se dostat ke skutečnému jídlu. Mně přijde jaký důležitý rozlišovat potraviny a jídlo. Technická teďka tečka. Já jsem schopný tady zjišťuju vyprávět 90 minut, tak mě když tak skočte do té... Že jsem říkal, že to rozpovídám a teď tady půl hodiny už pytli a já tady furt ještě jsem v představení. No, takže 2015 mě to hrozně nadchlo. Já jsem v tom vlastně vyrost, že 1971, kdo jste tady podobně starý nebo starší, tak my jsme byli zero waste domácnosti. Že jo, babička, druhá babička, my jsme vlastně neměli žádný odpadky tenkrát. Organický šli zvířatům nebo na kompost, plasty prakticky nebyly, když se něco kupovalo v krámě, protože mraky jídla jsme si vypěstovali nebo v rámci rodiny nebo od sousedů, nebo se vědělo, že tátův kolega z práce má nutrie, tamhle má králíky, tak se to prostě nějak jako, jo. Takže odpadky prakticky nebyly. Tak pro mě to vlastně bylo normální, jenom to jako najednou někdo pojmenoval, takže to bylo jako, už nejsem ten sám debil tady, pardon, ale už jako je to jako móda vlastně a já jsem byl doma takový ten militantní. Dost často mám pocit v domácnosti, je to ten jeden, který se to snaží prosadit, že se už nechodí do toho supermarketu a že se zrušejí koše. A nebo pokud tam jsou, tak jsou nějaký malinký třeba. Tak to jsem byl já a byl jsem hodně militantní teda v roce 2015-16, jakože tam se nesmělo objevit v lednici nic jako z nějakého supermarketu. A měli jsme mnoho let, kdy jsme nechodili nikam. A pokud jsme někam přišli do supermarketu, tak jenom, jak říká Dalai Lama, připomenout si, co nepotřebujeme. Že dobrý, nepotřebujeme. Pak nám postavili bilu za barákem a to je velký lákadlo, Bliss Point, bod blaha, takže my jsme tam začali chodit prasit. Takže holky, jako pustíme si nějaký v covid, že jo. Furt jsme čuměli na nějaký Netflixy, takže tak přeci nebudeme čumět na Netflix bez bramburků, že jo. Takže no a občas nějaký podpůrný pivo si tam člověk koupí, tak jsme najednou byli v supermarketu. A dneska z té militantnosti já otevřu, máme dřez a pod tím máme koše a máme dva recyklační veliký, takzvaně recyklační, víte, jak je to z recyklací, asi všichni tady na tomhle srazu, tříděním, takže tam máme plast a papír, do toho házíme nějaký ty flašky a pak máme vlastně ten směsný odpad je furt miniaturní, ale na mě už je jako moc, ale zdal jsem to. Dcerám je 12-16, konzumní období. Takže se nám tam objevují věci, které říkám, tyho, kdo to sem přines? Tady snad byla nějaká návštěva nebo co? A vlastně jsem se uklidnil a už nejsem takovej jako bojovník. A dost mě v tom taky pomohlo uvědomění si, že nějak vlastně toho, co se děje s tou planetou a s náma, s lidma, a že pokud máme zvrátit ten ekologický kolaps, zvrátit, zastavit a sociální rozvrat a války, tak ty změny musí být systémový, především. Takže jsem se vlastně uklidnil a už jako prasím a vlastně mě to netrápí tak tolik. Jenom vztah k tomu dnešnímu tématu. Přijde mi to velmi důležitý pro mý vlastní sebevědomí, přijde mi to důležitý pro propojení se s ostatníma. Asi bych se nedostal na takovýto festival, kdybych se k tomu hnutí nehlásil. Ale co se týče celkový vlastně, co se týče odpadů, tak vlastně na straně velkého biznisu vzniká 18x víc, než kolik vzniká u jednotlivců v domácnostech, v místních firmách a v institucích, co se týče státu, školství a tak dále. Že 18x víc vzniká na straně výroby korporací. Že tam je potřeba zacílit naši pozornost a změnit to, jak funguje ekonomický systém a podnikání. A tohle je takový jako hezký napropojení a pro sebevědomí, ale vlastně to, pardon, nic nezmění jako z toho celku. Nezlobte se, nebo to asi všichni víte vlastně. No a jinak,
Hodně, já jsem zahradník, stal jsem se členem Českého zahrádkářského svazu ve svých letech letos. Pořídili jsme si, můj takový sen byl pořídit si zahrádku v zahrádkářské kolonii. Já myslím, jste to někdo zažili? To je takový český kolorit, nejenom český, to jako v Evropě vidíte v hodně zemích, ale je to takový to, jako, že jste na zahrádce a teď jste vlastně obklopený těma sousedama a oni tam jsou v těch slipech a kalhotkách a v prsence tam okopávají a táto, mámo, a teď si jinak nadávají a vlastně je to taková jako veliká rodina, tak tím se vlastně zabývám letos, tím si hraju, teď jsme jako zavalený jabkama, takže každý den moštujem. Já nevím, si vidíte moje prsty z dálky, jak je mám černý, tak máme takovou jako dětskou vaničku, kterou používáme doma k těmhle těm zpracování. Jsem včera nakrájel vaničku jablek. A možná zajímavý je taky, že žijeme od roku 2018 bez automobilu cíleně. Za prvý proto, že jsme ho vůbec nepoužívali v Praze. Když někam jedeme, tak jedeme po hlavních tratích, které celkem fungují v Česku. A když jsme se ho zbavili, tak já jsem zjistil, že jsme se ho zbavili proto, abych zjistil, jaký je stav české veřejné dopravy, kde měsíc od měsíce víc a víc pláčů. Že jako jde to od 10 k 5. Lanškroun je Pardubický kraj. Když tak si někdo vygooglujte tragédii Pardubického kraje, nebo já píšu seriál o tom, Car Free seriál se to jmenuje. Tam teď budu psát díl o tom, jak minulý víkend jsem se vlastně dostával z jednoho místa do druhého v dešti jako blázen, na koloběžce 10 km na silnici první třídy. Jo, zřemoklej, já vždycky vozím v obrovský batoh, protože furt vozím jídlo někde. Mamince vezu jídlo a pak od ní zase vezu nasušený byliny a houby. A pak vlastně přijedete někam, kde vlastně doufáte, že pojede vlák a on nejede. Jo. Nebo vám ho mezi tím zprivatizovali, tak jede jiný. A je to, nebo dneska ráno taky, jo. Nechci říct ta cesta sem, ale moje holky jeli na slapy z Prahy. Jak bydlíme v těch Komořanech, tak tam se jede tak, že jedete na Zbraslav 165 s tím, že jedou asi dva autobusy dopoledne na ty slapy. Takže se snažíte, aby, protože všechno má zpoždění, něco občas nejede, nejsou řidiči, proto nejede autobus, tak jeli asi v hoďku dřív. Ty tam stojíte na Zbraslavském náměstí, což je vlastně magistrála, že čucháte ten toxický smrad. A pak teda asi o 20 minut později přijede autobus, narvaný jako blázen, který zastaví, řidič se takhle podívá a jede dál. A si říkáte, ty vole, to je jako co? A další autobus jede za dvě hoďky třeba, jo. Takže to mě volali a moje Peťka je takový jako manželka, takový jako ta ohnivá žena. Jako občas ženy bývají. No prdele, já už chci auto! A já jsem ten prosazovač těch vlastně iniciativ v domácnosti, takže ona chudák se mnou trpí ty leta. Tak jestli to někdo z tohohletoho ražení, že vlastně táhnete tu rodinu někam, kde ta rodina nechce být. A teď ty mý vlastně konzumní děti, že jo, taky. Jakože... No a když bych teda k tomu představení, živí mě nakladatelství, my máme nakladatelství s malinký, děláme to s manželkou a s jedním kolegou vlastně, tak to nás živí a já nevím, 9 z 10 aktivit, kterým já se věnuju, jsou něco takovýhleho, jako neziskový, jakože to platíme z toho nakladatelství. Slušná firma je takovej můj jakoby veliký projekt, kde se snažíme přispět ke změně toho, jak se u nás podniká od jednostranného honění zisku v tom, kdo bude jako větší firma a se to jmenuje. No to je jedno, prostě slušná firma. Spousta takových jako hezkých věcí tam je, ale to prostě musíte to vlastně jako dotovat a ty podnikatele to nezajímá, protože většina českých podnikatelů dneska už mají jako veliký kyble se zelenou barvou a štětky a natírají svůj podnik na zeleno, aby jako jsme si mysleli, že oni jsou teda jako udržitelní, regenerativní s příběhem, zero waste a já nevím všechny ty slova, které dneska jako jedou, ale přitom, když se kouknete dovnitř, tak ten biznis je stále ještě, jak se říká, extrakční.
No, tak já mám pocit, že když bych to měl rozpovídat, že teda budu jenom povídat, tak já bych možná to nerozpovídal, nechal bych to jako v představení a nebo můžu povídat dál. Já jsem si připravil 4 body, nabídnu teda a uvidíte. Otázka, kdo jsem, mně přijde jako by podstatná. To téma se dneska mělo jmenovat teda Dobrý život ve stínu konzumní společnosti, což je dlouhodobě se snažím zkoumat, jestli je možný žít nejenom na život vydělávat, jestli cítíte rozdíl mezi těma dvouma polohama, nejenom prostě s tím vyplazeným jazykem někde od pondělí do pátku odjíždět a hákovat, abych o víkendu někde jako a pak odovolený takový ty 4 až 5 týdnů a pak se třeba těšil, jestli jste někdy to taky jako zažili, když se podíváte rok dopředu na ten kalendář a teď vidíte ty státní svátky, jak tam jsou a teď ono vám to třeba vyjde jako na sobotu nebo na neděli, jsou to prdele zase, jako. A nebo naopak vám to vyjde na pondělí, úterý jo, a teď víte, že tam máte ten den života navíc. Tak na tom mě vlastně dochází míra otroctví, v kterým žijem a vzhledem asi k mý výchově a mýmu rozpoložení mě vlastně nějaký podrobování a podřizování mě nedělá dobře mocenská hierarchie. Není mi dobře v těch strukturách, kde vlastně nemůžu být tím, kým jsem a fyzicky mě bolí, když potkávám lidi, a což je vlastně moje profese taky, jedno z mých velikých témat je práce, tak když mě fakt bolí, když potkávám lidi, kteří nedělají, co dělat mají, že každý jsme od něčeho, každý máme set nějakých darů a teď, když potkávám lidi, kteří jezdí někde do ČSOB ťukat nějaký věci do kompu, tak já se chci vždycky rozbrečet, když vím, že jsou dobrý s dětma třeba, jo, nebo že prostě umějí zpívat, že umějí skládat poezii, že umějí skvěle lidi organizovat, že umějí dobře plánovat a teď prostě oni hákujou někde v PPF nebo Komerční banka nebo Nestlé nebo něco takového, tak mě tohle bolí. Na druhou stranu, když potkám člověka, který vlastně jako vás dva, co tady děláte, prostě ty děláš ve škole, že Lukáši, máte tady prostě ten svůj krám a vlastně jste dokázali něco. Já nevím, jestli je znáte, tady asi vy se tady všichni znáte. Máme jejich letáček. Bezový. Tak já jsem v roce 2019, to bylo v Sydney, zahlíd spolkový obchod, kde je tady někdo, kdo je neznáte, Bezový. Někdo možná ne, tak se tam běžte podívat, protože oni vytvořili v Písku, v Česku něco unikátního, co já jsem poprvé v životě a naposledy, od té doby jsem to neviděl až dneska, viděl vlastně v Sydney, kde máte spolkový obchod, kde lidi vlastně pravidelně měsíčně si pošlou nějaký peníze a pak si tam chodí pro jídlo za nějaký jako prakticky bez marže nebo s nízkou marží. A pak si tam lidi můžou chodit i z ulice pro skutečný jídlo od skutečných lidí. A to je prostě... Stálo za to přijet jako do Písku pro mě. Za to, že mám možnost to prostě zažít. No, to je to ADHD, jak já vlastně. Takže kdo jsme? Téma hodnot mně přijde důležitý. To, jak se organizujeme s ostatníma, hierarchie versus kruh. A pak téma příběhu mně přijde taky důležitý. Obecně, jak my lidi vlastně potřebujeme příběh a jak moc se dáváme dohromady na základě nějakého příběhu, jak moc ty příběhy jsou fiktivní často, kterým my věříme. A vlastně čím fiktivnější jsou, tím víc vlastně se kolem nich semknem často. Tak to je vlastně taková jako nabídka, co jsem si tady připravil. Ale je to spíš takový filozofický, nemoc praktický, tak možná pojďme být praktický. A celý vlastně by to mohlo nebo mělo být o tom, jak víc žít a méně vydělávat na život. A pak jak se vlastně nějak zorientovat v těch časech, kdy cítíte, že jde všechno jako do pytle. Jak se z toho nezbláznit a jak možná i přiložit ruku k dílu. Možná je taková, bych řekl, důležitá otázka. A myslím si, že když už jste přišli na něco takového do městské knihovny v Písku, takže asi jste všichni toho aktivnějšího ražení a že všichni něco děláte, tak možná bychom mohli i dát hlavy dohromady, co teda jako by mohlo mít největší dopad. Konkrétně stín konzumní společnosti.
z jungiánské psychologie my se sestáváme ze dvou částí, z persony. Člověk, když bych to vysvětlil na člověku nejdřív, než na konzumní společnosti. Tak persona je takový to, co vidíte na mém Instagramu a to, jak se tady snažím teďka dělat chytrýho. Třeba to je jako persona. Takový jako chytrej, snadné, nepohlednej, jako by nějaká prezentace vlastně navenek. A stín je to, co schovávám, to, o čem často ani nevím. Je to takový to jako upozaděný, co ohrožuje to, že byste mě přijali. Asi, já mám pocit, že to patří jako k obecné znalosti, že to asi všichni znáte, tohle rozdělení, persona, stín. A mně přijde zajímavý si vlastně tuhletu optiku stáhnout i na společnost, že vlastně na jakoukoliv skupinu si to můžete vstáhnout, že městská knihovna má taky nějakou personu a taky nějaký stín, nějaký jako něco, nějaký příšerky tady běhají někde ve stínu, který vlastně oni nechtějí, aby jsme věděli. Každá organizace něco takového má, každá společnost, každý lidský společenství. A v té konzumní společnosti, tak jak je nám prezentovaná, tak jde o radovánky, měli bychom se zabavit, měli bychom žít ten pohodlný život, měli bychom jezdit na ty dovolený, koupit si ten další bazén a větší byt a větší, Lukáš tady zmiňoval ráno sekačku, že jo, že prostě má malou sekačku, měl by si koupit větší a auto už má 2 roky, tak by si měl, už by ho měl vyměnit, jo. Teď moje oblíbená kavárna v Praze, periferie, v Braníku, po asi měsíci jsem tam přišel a nemohl jsem se připojit na Wi-Fi. A paní říká, no, jestli máte starý telefon, to už se nepřipojíte. My jsme to teďka tady vyměnili, máme nabušený router. A já říkám, no, 2,5 roku, 3 roky je to starý telefon. No, tak to už jo, to už jo. Tak vlastně o to jde, musíme mít, aby jsme mohli být. Podstata existence je bytí. My prostě jsme nejšťastnější, když jsme. Když můžeme tvořit něco v obklopení lidma, který nám jsou blízký. Milovat a tvořit jsou vlastně dvě nejdůležitější. Pokud je tohle pro vás nový a chtěli byste si odsud někdo něco odníst, tak si odneste tohle. Freud to radil, když si mu lidi přišli lehnout na lůžko a byli nešťastní v depresi. Říkal, hele, musíte milovat a tvořit, to jsou dvě věci. Jo, prostě musíte dělat něco smysluplného, co je užitečný pro ostatní a být propojený s ostatníma, blízkýma lidma. Jo, obrovský problém dnešní doby je osamělost. Toxická jako 15 cigár denně se říká, nebo se říká, výzkum vyzkoumal. A odkud jedu a kam jedu teď? Stín. Jo. Takže my jsme vlastně, a já se nebojím to říct, tady na týhle, jak se jmenoval, Voldemort, to byl ten, co se nesměl vyjmenovávat to jméno, že jo. Tak jsou určitý jména, který v naší společnosti jsou Lord Voldemort, nesmí se říkat, jedním z nich je kapitalismus, se nesmí kritizovat. Tak když vlastně jdete do historie a snažíte se nastudovat, co to vlastně ten kapitalismus je, což my neděláme. Vlastně ve společnosti se nevede diskuze o tom, co je to kapitalismus, jaká je jeho historie, co to s náma dělá, jak funguje. My víme jenom, my si vystačíme s tím, že tady byl komunismus, to bylo svinstvo, byla svoboda, to se škrtlo a teď je kapitalismus a zvítězili jsme, je to dobrý. A nic víc vlastně jako... No a naštěstí se tady rodí nová generace, já potkávám víc a víc dvacátníků, třicátníků, který to téma zkoumají, hodně sociálních vědců. A i v naší mateřštině už například nerůstové hnutí, jestli jste někdo narazili, tak tam je hodně mladých lidí, kteří dovedou polopaticky už vysvětlit, co to vlastně je a že to je takový to ve stínu právě neviditelný, co nás ovlivňuje, nebo dokonce i jako loutky vede k tomu, aby jsme dělali, co děláme. To znamená, že se snažíme mít, aby jsme mohli být. To znamená, že druhý jsou pro nás spíš nějaký stupínek na žebříčku dál, protože se to snažíme dotáhnout někam smyslem našeho života, to je daleko dotáhnout. To znamená mít nějaký tituly, společenské postavení, věci. Někde různý lidi jedou v různých věcech, že jo? Tak někdo může jet třeba v tom cestování, já jsem byl i na Tahiti třeba, jo? Něco takového. Někdo jede v autech, někdo jede ve firmách, někdo jede v tom majetku, takový ty ve Forbes, jak jsou takový ty seznamy těch nejbohatších Čechů, tak to jsou chlapy, tam prakticky nevidíte ženy, pokud tam jsou ženy, tak to mají nějak zděděný, nebo paní Kellnerová, že jo, třeba. Tak v
tom stínu je vlastně hromada věcí, které pravidla cíleně mají běžnému člověku zůstat utajeny, protože kdyby byly veřejný, tak mi řekněte, kdo by byl ochotný od pondělí do pátku dělat něco, co ho netěší výměnou za prachy a vidinu povýšení. Kdo by to byl ochotný dělat? Z globálních průzkumů společnosti Gallup vyplývá, že jenom 13% zaměstnanců napříč asi 120 státy, kde ten výzkum provádějí pravidelně, tak jenom 13% zaměstnanců těší, co dělají. Vůbec nedává smysl, když se kouknete tady na tuhle věkovou skupinu. Dovedete si představit, že by dělali něco, co je netěší výměnou. Tak jsem si hezky hrál, tak teďka čokoládku čekám tady jako, jo, nějakou. Nebo... A možná už v tomhle věku by se ty děti dali zlomit. Jo? Ale nebyli bychom ochotní otročit. A stejně tak bychom nebyli ochotní kupovat věci, které nepotřebujeme. Furt dokola. Všimli jste si plánovaného zastarávání, což je další zajímavý fenomén vedle bodu blaha. Koupíte si nějakou věc a ona se vám za chvilku rozpadne. A nebo, a to je míň viditelný, to je ještě hlouběji v tom stínu, tak stejně jako ten telefon. 2,5 roku, ty vole, to je starý, ty máš ještě ten telefon. To je jako vlastně úplně mimo. Že vlastně to zastará psychologicky. A je tam spousta vlastně jako dění na pozadí, o kterým my zpravidla nevíme. Viděli jste teďka někdo krásný seriál, krásný, v obrovských uvozovkách krásný, Dope Sick, neboli Absťák. Viděli jste to? Mrkněte. Jestli vám nevadí určitá míra deprese, tak se na to podívejte. Je to 8dílný seriál o americký, možná jste slyšeli o americký opioidový krizi. 100 000 mrtvých lidí, který umřeli tak, že určitý farmaceutický firmy, jedna z nejdůležitějších byla Purdue, Sacklerova rodina, tak té firmě se podařilo vzít velmi silný, vysoce závislostní opiát a různýma technikama ho prosadit prakticky k volnému prodeji. Stále na předpis, ale lékaři to v Americe předepisovali a stále předepisují určitý tyhle ty léky na trhání osmiček, na bolest hlavy, menstruační bolesti. Vlastně je vám trochu blbě, dáme oxykontin. A v těch 8 dílech, když to budete poslouchat pozorně, tak uvidíte mraky různých technik, které firmy používají, o kterých normálně nevíme, k tomu, aby my jsme kupovali ty věci, které nepotřebujeme, aby jsme se na nich stávali závislí. O kaptologii jste slyšeli? Keptology. To je, v potravinářství máte bod blaha, kdy vlastně základem potravinářské branže je to, aby jsme byli závislí na těch potravinách. Plus, kromě toho, té kombinace cukru, soli a tuku, se tam přidávají Margit Slimáková, o tom hezky komunikuje tady v Česku, možná i někdo znáte, tak se tam přidává i spousta ingrediencí, které vlastně zvyšují tu to, že prostě vlastně si nemůžeme pomoct a jdeme do té byly a už jdeme k tomu regálu a už je to v košíku, přestože vlastně si říká, ježiš, to už neměl jíst, to je hnus, ale nemůžu si pomoct, protože žiju v konzumní společnosti a jsem osamělej, cítím se méně cenej, jsem unavenej, zničený, tak prostě si tam narvu ty bramburky a dám si to pivo zase. Tak Keptology je bod blaha v IT průmyslu. Je to způsob, jak nadizajnovat technologie tak, aby jsme se od toho nemohli utrhnout. Aby jsme tam museli čumět do těch Instagramů, Facebooků, TikToků a různých jiných sociálních sítí a internetu. Fascinující vlastně taky historie. Tak snažil jsem se nějak popsat té knížce a narazíte to na to i jakoby jinde. Nejstrašidelnější, mně to přijde u dětí. Jak jsem říkal, naše holky 12-16, taková moje laboratoř, ty mý děti, tak nám se dařilo, tam jsem byl nejmilitantnější a naštěstí tam mám hodně spojence v Peťce, tak se nám podařilo, že neměli telefony do valčinného nástupu na Gimpl, což bylo loni, teďka je v druháku. Ale těsně před nástupem, protože je to soukromá škola, bohužel, a jsou tam různí jako hogofogo spolužáci s různýma jako posledníma telefonama, tak Vali poslala tu mladší Týnu, to je takový vyjednavač rodiny, že teda Vali potřebuje ten mobil už teďka, když pojede na ten Gimpl. Jo, milí rodiče. A normálně jí vyjednala mobil, my jsme se nechali
My jsme říkali, tak OK, tak ti koupíme iPhone. V případě, že ho budeme moc používat pro People.com, budeme natáčet knížky a teď. Pod touhle podmínkou jsme jí teda koupili iPhone. A když už teda Vali má iPhone, tak já teda taky chci, ale jako bacha, jo. Takže i Týna, která nás vždycky dovede jako dostat, kam potřebuje. Tak najednou máme dvě děti s iPhonama a naše domácnost úplně jako nám to totálně změnilo rodinu. Není to úplně černobílý, protože v tom věku to možná i bez iPhoneu by fungovalo tak, ale oni přijou ze školy, ahoj, a jdou do těch pokojíčků svej, tam to zavřou a tam jedou. A vidíte, jak prostě se nemůžou utrhnout. Jak tam jsou ty sedíčka a ty cinkátka a teď tam ty kamarádky furt něco postujou. A... Teda nutno říct, že Valentína 12 letá má svůj podnik, normálně si založila firmu a dělá korálky a náramky a to je jako fascinující taky sledovat pro mě, jak si vlastně dělá marketing a produkty a různě jako komunikuje se zákazníky. Sweetheart Drinks se to jmenuje. Ale tohle je, tam Peťka občas má nával v steku, začne na ně řvát a brát jim telefony a já se jí snažím říct, že prostě to bohužel, jakože v malý nukleární rodině, kdy ty děti jsou vlastně osamělí a potřebují se propojit se spolužákama, s kamarádkama, tak tam nemáme šanci, si myslím, na individuální úrovni. Myslím si, že jediný řešení je začít se propojovat, vytvořit širší rodiny, aby tam byly vlastně jako smečky, protože to asi jste si všimli, kdo jste ve stejné situaci, že když jsou děti ve smečce, že nemají potřebu čumět do telefonu. Akorát, že naše moc nejsou, no. A nebo musíme zatlačit na ředitele zeměkoule a musí se něco stát s Metou, s Googlem, s Alphabetem, že jo, s Microsoftem a s těma těma gigantama, což si myslím, že už máme smůlu, že už je to tak daleko, že už politika je tak moc koupená těma těma firmama, že vlastně se to změnit už nedá. Nebo nějakým jako velkým resetem. To jsem odpověděl stručně, co? Jednoho. Ty jo. Já jsem, když jste se zeptala teďka, tak jsem si vybavil Sacha Baron Cohen. Vzpomínáte na toho herce Borat. Hrál Borata. Borata, všichni znáte Borata. Tak ten měl, zrovna jsem nějak dokončoval tu knížku, takže ho tam taky cituju, tak ten měl nádhernou přednášku o fungování sociálních sítí. Nevím, jestli jste ji někdo viděli. A právě tam vysvětloval to, nebo Social Dilemma, viděli jste? Dokument. Tam hezky vysvětlil, byl takový popularizační dokument o tom, co je vlastně v pozadí sociálních sítí a vysvětlovali, byl tam jeden nádherný moment, kvůli kterýmu stojí za to se na to podívat. A to byla situace, do které se většina z nás dostává dnes a denně, že za někým přijdete. A teď si s tím člověkem povídáte o něčem naprosto jasným. A ten člověk to vůbec nepobírá. A vy si říkáte, ty vole, jak je to, jak tomu, je to tak jasný. A oni vám tam vysvětlej, když vlastně začnete zkoumat, jak fungují algoritmy, velký data, že jak chodíme pro informace na internet dneska, ať už na sociální sítě nebo googlujem, tak nám internet zobrazuje ne informace, jako je to třeba na Wikipedii. Když přijdeme na Wikipedii, tak se každému zobrazí více, aspoň to tak ještě bylo včera. Tak normálně na internetu se mě zobrazí to, u čeho oni mají spočítaný, že já na to kliknu, že tam setrvám co možná nejdelší dobu. A vám něco úplně jiného. Vám taky. A teď se máme domluvit, že jo. Takže já nevím, já sleduju třeba Okamuru, vy sledujete Babiše a teďka absurdní příklady, ale a teď se máme domluvit, že jo. Vy prostě víte vlastně ty věci, které jsou vlastně za tím příběhem PR oddělení pana Babiše a já zase vím ty věci, za který kope Okamura. A teď i když možná tyhle oni mají docela průnik, ale tak já nevím, Piráti řekněme, jo, tak jeden z nás sleduje Piráty, druhý sleduje Okamuru a teď se úplně jako musíme minout, úplně. A to je průser, to je jeden z důvodů té stále rozdělenější společnosti, kterou můžete vidět na úrovni rodiny. Já jsem z úplně rozdělený společnosti, mě se to úplně rozbilo teďka v covidu, rodina ze strany mýho táty. My tam máme domácí násilí, alkoholismus, úplně se jakoby ADHD, vlastně generační. Tak to vidíte i na úrovni rodiny, jak vlastně každý má svůj příběh. A teď ty lidi se vůbec nedokážou domluvit, každý měl něco jiného. A hodně je to omít
rovná se být, takže hodně se dohadujou o majetek a takový ty před 35 lety v úterý v 15 hodin, co zřek, tak to tě nikdy nezapomenu. Tyhle ty jako křivdičky. Hlavním komunikačním nástrojem v mý rodině jsou domněnky a to je vlastně pak už konec. A to je rodina. A pak jdete vlastně na úroveň sousedské komunity, obce, krajů, států, Evropy, světa a vidíte to. Vidíte to teď na té ukrajinské válce, tam je to úplně jako krásný. Na covidu to bylo hezky vidět, jak vlastně byly nějaký, vždycky se vymysleli ještě nějaký podstatný jména. A nevím, abych nešel do nějaký šedý zóny, jestli si nemyslel, že jsem nějaký jako... Ale antivaxeři třeba je jako hezký název, jo? Že se vytvoří vlastně jako podstatný jména, za kterýma je nános nějakých očekávání, že se vlastně ví, antivaxeři to jsou ty debilové, co vlastně konspiračním teoriím, jo? To je ten Okamura a tak dále. A pak jsou takový ty chytrý, co jako vlastně věří v toho, že se, nebo věří, tak to prostě je, že se prostě dělá XYZ. No a teď přes různý mediální zprávy, kdy každý z nás v západním městě schytá denně 4 až 10 tisíc mediálních reklamních sdělení. Přes média, internet, kde valná podstata se nám snaží prodat Konzum jako způsob řešení našich problémů a snaží se v nás vlastně svým způsobem, zkuste to vnímat, tyhle ty dvě věci, roztleskat nenávist vůči nějaký jiný skupině lidí. Konzum a nenávist jsou vlastně dvě takové vlastně jako veliký témata médií. S tím, že valná většina médií je ve vlastnictví nějakých miliardářů, velkých koncernů, prakticky nejsou v západním světě média, který by zastupovali naše zájmy. Já znám deník Referendum a A2 Alarm, jako by vlastně místa s dobrou žurnalistikou, kde někdo kope za naše zájmy. Jinak nevím. Jinak čím víc jdete do nějakých takových těch, nechci nic jmenovat, ale vlastně na ukrajinský válce jsem si všiml i respektu, což jsem čet respekt, vždycky jsem měl předplacený, tak vidím, jak moc tam nejsou informace, ale propaganda. A teď se v tom vyznejte. Jo, vlastně, pokud se chcete fakt dobrat toho, co se opravdu děje, tak si myslím, že člověk musí jít od těch miliardářských médií k něčemu, k nějaký kvalitnější žurnalistice. Ale pozor, v dnešní době jsou mraky různých právě konspiračních, takových těch, jakože si musíte dát opravdu rešeršní práci, abyste zjistili, čemu se dá věřit. Že velmi snadno člověk spadne někam do nějaký úplně zóny, kde říká, ty vole, jako, aha, UFO, už jako letí. Je mi rozumět trošku, nebo? Já bych chtěla, abyste šel s tím, k těm dobrým. Děkuju, no. Normálně. Jestli je tak ojedinělý, kdo si je už na to připravená, kde by to fungovalo i jinde, a jestli třeba by se taková nějaká platforma toho sdílení dala udělat širší měřítko, třeba v měřítku státu. To by mě nějaký zajímalo. Ty zkušenosti, které pro mě ta rotečka zjde jako vlastně. To by mě nějaký zajímalo. No, jestli se to dalo nějak nakazit. Musí, jestli máme mít šanci. A já nevím, jak moc ze široka to vzít, ale včera, jen jak teď mluvíte, tak mi připomnělo, včera jsme byli, dneska je sobota, včera byl pátek, Břevnov, Pražská čtvrť, jsou tam kamarádi, který se věnují něčemu, čemu říkají nesedím, sousedím. A jedna z věcí, kterou dělají, se jmenuje V pátek nejím sám. Mají se rozhodli, že dobrovolnicky každý pátek budou v komunitním centru, který získali od městské části, mají normálně takový krásný prostor, vedle mateřské školky, bývalý byt pro školníka to byl, ale nádherný, má tam kuchyňku, čurání a velký takovej ten, s kapacitou asi 15 lidí. A každý pátek tam chodí z pravidla, nevím, lidi 70+, ale včera to tam bylo fakt jako namíchaný, se najíst a vlastně si skvěle jako popovídat. A vznikla kolem toho jakoby krásná komunitka. A paní tam včera naproti, která naproti mě seděla, tak 75 bych odhadoval, tak říkala, jak ona to nazvala, občanská
občanská sounáležitost, nebo pospolitost, občanská pospolitost. Občanská pospolitost je teďka hrozně na vzestupu. Jo, já jsem teďka na tom obědě, odpoledne mám kavčo tamhle, teď dělají něco tady v muzeu, tam jdu, jo, furt si s někým povídám, furt jsem někde, je to dobrý. Jo, jede to. Což jsem hrozně potřeboval slyšet. Já jsem teď znal takovým období, kdy na mě dolejhají ty jaderní hrozby. A jestli jste byli někdo v Hirošimě, v Muzeu míru, plus já jsem ještě žil kousek od Černobylu rok, tak mám dva takové životní zážitky, co se týče jaderní hrozby, že já brečím, když čtu ty titulky a říkám si, ty vole, jak si tohle, jak tohle můžem dovolit. Jo, ty výkřiky tam takový, ty jakože použijeme jaderní zbraně, a když použijete vy, tak my taky. Tak chci říct, že a možná teď trošku ze široka, jestli je mi ještě furt rozumět, že stojíme na nějaký křižovatce. To nějak všichni cítíme, že vlastně to, co nám vyprávěli, cítíme, že minimálně na takovýhle sešlosti bych si myslel, že to cítíme, že to jsou keci, že to je bouda, že prostě spousta jako lží. Víme, že to vlastně, že ten patriarchát pyramidální, že prostě muž je jako schopnější než žena v té organizaci a že vlastně základem podnikání je korporace na zisk zaměřená, jo, že by měla být povinná školní docházka od 6 do těch 15 minimálně, jo, se musí povinně někam docházet, že máme bankovnictví tak, jak ho máme, že je tady fenomén ekonomické globalizace, což je systém nadnárodních smluv a institucí, který vlastně zvýhodňují nadnárodní korporace nad místníma podnikama, protože oni jsou schopnější, že jo, uspokojit naše potřeby. Když vylezete tady z nádraží Písek, jestli jste někdy někdo přijeli vlakem na nádraží, to je dystopický obraz, který se vám otevře. Taková jako polorozbořená bouda, kterou teda vypadá to, že opravujou, ale vylezete a teď Lidl, Kaufland, teď nějaký, co to tam je ještě? Tesco, že jo. A teď nějaký nadúrovňový křižovatky a teď GPS vám ukazuje, že máte jít rovně, jo. Říkáte, automobily všude. Tak ve starým příběhu prostě supermarkety obstarají naše potřeby. A je to jako nejvíc. A tak nějak cítíme, že to je bouda, že to není ono, že prostě potřebujeme zase začít žít tam, kde vlastně dneska spousta z nás bydlí. Že už nechceme s jazykem na vestě někde odjíždět. Ale vlastně nevíme ještě, jaký je ten nový příběh. Moc jako netušíme. On se tady rodí. Tady prostě bezobalový spolkový obchod. Tady prostě festival. Lidi se propojujou. Tady prostě se jmenuje, jak tam prodávají ty burgery. Kolegyně tadyhle ze Zero Wasters z Prahy právě říkali, to stojí všechno o polovinu méně než Praze. Jo, ono takhle funguje. Jo, a swapy, co to je swap? Lukáš tady ráno vyprávěl o té sekačce, takový jako prostě se to tady rodí. Ale vlastně je to takový hodně jako na okraji, jestli jste si všimli. V mainstreamu se jedou jiné věci. Podíváte se na novinky CZ, iDnes, Seznam zprávy a vlastně ukrajinská válka, tenhle někoho okrát a tadyhle prostě primátor a zaměstnanost a ekonomika roste, nová investice a plyn, energie. A pak, když jdete na okraj, tak vidíte všechny ty tady dítě na zemi křivě sedí, podívejte, kreslí. To jako nebejvalo za mých časů vlastně malejch, vlastně děti nechodili na takovýhle sešlosti, že jo. Když bych šel ještě o generaci dál, tak vlastně ženy tam nechodily, že jo, to byly jenom chlapy. Měli klobouky všichni a uniformy, všichni vlastně byli stejně oblečení. A tak najednou na tom okraji vidíte, jak je ta pestrost a že jsou najednou děti na domácím vzdělávání, komunitním. Vidíte Sudbury školy, Summerhill školy, Montessori školy, Waldorf školy, církevní školy, které nechávají volnost učitelům. Vidíte tam ty KPZky, spolkový obchody. Vidíte tam vlastně renesanci trhů, blešáků. Trh je teda mimochodem strašně důležitá vlastně ekonomická jednotka. Takový ten skutečný místní trh, že vám vlastně místní mají možnost prodávat místním. Vidíte teďka, díky Bohu za tu situaci, v které jsme, tak vidíte renesanci vlastně komunitní výroby energie, což byla první republika. Vidíte renesanci družstevnictví, ale ne toho komoušského, ale toho prvorepublikového, nebo toho z 19. století. To znamená takový tý skutečný demokracie, kdy vlastně lidi vlastně ten svůj podnik.
vidíte mraky věcí, který vlastně se rodí na tom okraji. A já v okraji vidím tu naději. A myslím si, že tam musíme jít. Tam bychom měli ty příběhy, nebo příběhy, příklady vyhledávat, propojovat a nějak se snažit vlastně to překlopit. Zpravidla když se podíváte do historie, tak vidíte, že k překlopení, proč si nemůžu vybrat jednodušší slovo, docházelo v krizích. Když byla ropná krize, tak se, jestli jste někdo studoval ekonomii, tak se keynesiánské, ochranářské, sociální demokracie, řekněme, v západní Evropě, překlopila na ten dnešní neoliberální friedmanovský model. Jenom díky tomu, že tam byla nějaká ropná krize a teďka vlastně šéfové západních vlád nevěděli co a v šuplíku byl nějaký jako model, tak to vytáhli. Tak stejně tak my dneska procházíme vlastně multikrizema. Je toho strašně moc, co se děje najednou. A teď si myslím, že čím víc spojíme síly, čím víc se nám podaří vlastně ty věci vzít, pojmenovat a formou nějaký kuchařky nabídnout novinářům, tak aby to nabídli politikům, tak máme větší šanci, že se to může povíst. A myslím si, že pokud máme mít nějakou šanci, tak je to lokalizace. To znamená, že znovu začneme žít, kde bydlíme, že se znovu začneme propojovat, že se vyprdneme na takovýto já sám, moje auto, můj nákup, můj život, moje dovolená a oni ať si zařídí to svý. Jo, že u těch dětí to vidíte nejlíp, že potřebujete, vědci říkají 2,75 přítomného, zdravého, pohodového, dospělého. 2,75, abyste vychovali zdravý děcko. Zdravý děcko nikdy nevychová vyčerpaná matka na mateřský samotce, která čeká na toho tátu, až přijede vlastně s tou gáží, stále vlastně snižující se gáží, že jo, protože profit je potřeba šroubovat nahoru, tak se prostě tlačí, kde to jde. Takže si myslím, že ten hlavní, vlastně moje hlavní naděje je v tom, že se co možná nejlíp propojíme. Tohle je skvělý nástroj, jak se propojit. Festivaly, takovýhle horažení, prostě výborný. Cokoliv. A že čím líp spojíme síly, tak tím větší máme šanci. Protože vedle lokalizační vize jsou ještě dvě, víte, co ještě, jaký jsou teď v tom, na té křižovatce, kde jsme, tak víte, jaký jsou ještě dvě další vize? Jsou celkem tři. První je teda ta lokalizační, která vzniká ze spodu. Vlastně tady, jako tady nemáme žádného šéfa, není to tady akce městského úřadu, že jo, nebo Jihočeského kraje. Jsme v Jihočeském kraji. Tak to není, že jo, to tady, není tady pan hejtman nebo někdo. To prostě zorganizovali nějaký lidi z Písku. Tak jako to chápu. Tak to je jedna vize. Pak je vize zeleného růstu a technooptimismu, která je hodně drivovaná, jak se říká hezky česky, technologickýma miliardářema, Elon Musk, Zuckerberg, všechny ty jako velký lidi. Koukal jsem včera Muskovi na Twitter, víte, kolik má sledujících na Twitteru? 108 milionů. Takže on, když tam kydne nějakou svoji blbost, on tam kydá hrozný věci, tak vlastně to je obrovský zásah. 108 milionů. A tahle ta vize nám říká, že vlastně nemusíme řešit nějaký CO2 v atmosféře. Stačí vyvinout technologii, která to zcucne. Nemusíme řešit, že dochází voda pitná. Vodu si vyrobíme, stačí být dostatečně bohatý. Vymírání druhů, neřešte to nějak jako, teďka technologie už umí jo, nějak to obnovit z toho DNA, to si jenom schováme do nějaký banky a pak to zas nakopneme. Jídlo, že už nebude růst, protože bude prostě 50 stupňů ve stínu, vypěstujeme bakteriálu nějakých hydroponických roztocích, taky neřešte. A že se to tady jednou vybydlí, ta země, a že už jako nebude to tady grejchání, jak pití a tak dále, nevadí, makáme na cestě na Mars, takže vytvoříme kolonie potom na Marsu, těch pár zpřátelených, co přežije. A je tam ta vize toho zeleného růstu, což vidíte i Green New Deal, Evropská unie, že stále věříme, že HDP je měřítko dobrého života. Víte všichni asi, do HDP se započítává cokoliv, co je za prachy. To znamená, já když půjdu za prostitutkou, tak je to dobrý pro HDP, ale když se budu milovat s manželkou, to je dost blbý. Jo? Nebo hlídat děti si sám, být s dětma, není dobrý pro HDP, ale zaplatit si nějakou paní na hlídání je dobrý. A když budu mít rakovinu, tak je to dobrý, když budu zdravý, tak to není dobrý a tak dále. Takže tohle by mělo pokračovat. Jo, zbrojení je dobrý.
To, když vidíte ty miliardy, které jdou teďka vlastně do zbraní, tak to je dobrý pro nás. A bohužel, čím víc ekonomického růstu, říká se tomu decoupling, zase hezky česky, to je něco, co ukazuje, že když ekonomika roste, tak roste i materiálová, zdrojová spotřeba a rostou i emise. Nedá se to prostě, není možný, že by jsme rostli a tohle, že by se zastavilo. Což nutně potřebujeme pro přežití. Že my jsme opravdu teďka na pokraji, kdo to sledujete, ekologického kolapsu, je nějakých 12-15 bodů zlomu a my jsme na pokraji překonání pěti teďka, který když už se překonají, tak už se roztočí spirála, kterou už si můžeme dát pak pivko a jen si jako užít konec vlastně civilizace. A tohle nechcem slyšet, protože to je děsivý, nemělo by se to říkat. Sranda bylo teďka, když umřela ta královna britská, tak zrovna pár dní potom, co zemřela, tak se objevila vědecká zpráva o tom, že jsme vlastně na pokraji překonání těch pěti bodů zlomu. A vlastně ta zpráva se vůbec do médií nedostala, do těch miliardářských. Dostala se do těch úplně jako okrajových, kde to nikdo nečte. Tak to je druhá vize. A třetí vizi jsme teď měli možnost pozorovat při posledních italských volbách a vlastně při jakýchkoliv volbách. Teď se vlastně rozhoduje v Brazílii, bude druhý kolo, jestli půjdeme cestou extremismu a fašismu, což, kdo jste dávali pozor v dějepise, co je nacismus, fašismus, tak to je to, že jedna skupina je víc než ostatní, bílí jsou víc než snědí, muži jsou víc než ženy, heterosexuálové jsou víc než jiný sexuálně orientovaný lidi, Češi jsou víc než kdokoliv jiný z našeho pohledu, takže postavíme nějaký ploty tady jako kolem toho a tak dále. A to víme z historie, že je jako strašidelný scénář. Takže já vidím jenom tu lokalizaci. No. Zároveň ale, jestli jste tady někdo taky jako záchranář světa, jako já občas se snažím, tak mně se občas stane, že se urvu. A mám kruhy pod očima, je mi blbě a zjistím, že mám zánět zubů třeba. A to je na prd. Že si myslím, že hřbitovy jsou plný záchranářů světa. A že je potřeba si vzpomenout na to, co říkají v letadle, když jste tam s dětskem. Poklesne tlak v kabině, tak dejte masku nejdřív tomu děcku. Teprve potom... Pardon. To je můj přístup právě. Proto to říkám asi. Teď ze mě promluvila pravda. Tak si myslím, že je potřeba dát masku sobě, no. A nějak se jako obstarat. A pro mě, třeba v mý hlavě, pro mě je důležitý nesledovat vůbec zprávy. Jako vůbec. A moc mě v tom pomohla ta ukrajinská válka, protože ještě jak se vlastně jako hodně, jak jsem z té rodiny, kde hlavní komunikační nástroj jsou domněnky, tak se hodně zaměřuju vlastně na jedno z mých studijních témat je komunikace. A porozumění, Platonova jeskyně a Matrix, to jsou takový mý jako témátka. A vlastně mám pocit, že to jako až ta ukrajinská válka mi ukázala míru té propagandy, jejíž jsme vlastně jako loutky. A tak. Dneska Mezirový festival a je super, že jste to dali dohromady, že jste to spolu vlastně do organizace Voda zelený pro písek a zároveň Bez obal tady dali dohromady, což je skvělý a parádní akce. A zároveň my jsme se s Lukášem už jako je to půl roku nebo rok potkali nás na farmě v písku a říkali jsme si, že bylo skvělý se jako potkávat a vidět osoby. Tak jenom se vám ostatní chtěl říct, že vzniká tak jako propojení, tady musí říkáme aktivní písek, to je vlastně bez Voda zelené a další iniciativy a začínáme se propojovat a společně tady tvořit něco, tak aby jsme si prostě z těch podíleli na strategickým plánu do města další věci. A jedna z takových našich vizí je prostě město, který bude soběstačný. A na tom chceme spolupracovat jako s místní radící a podobně a budeme tam pracovat prostě a budeme se scházet, obkávat a jedna z věcí, co chystáme 22. 4. jeden země, kdy vlastně všechny ty iniciativy propojíme, v čem tadyhle třeba Petr Koza za tady místní Smart Písek
a chceme prostě, aby se nám tady žilo dobře. A to, co je zároveň děláme, je to, že propojujeme vlastně, chceme, aby to studentské město, takže propojujeme studenty středních škol, jsme jako kontaktu třeba se senátem Gimplu a chceme, aby ty studenti na tom participovali a tvořili si město, ve kterém chtějí žít. Takže kdybyste něco chtěli jako se nějak připojit, zapojit, aktivní písek je tady a chceme prostě spolupracovat, propojovat a tvořit tady spolu. Kečka, díky. Já děkuju taky. Co? Asi už říkal Facebook, vůbec vznikl spolek, my se scházíme asi půl roku a to co, jak je, já jsem teda rozpočtěný, že to máš, takže to máš tu práci. Jo. Tak vlastně to, co tady říkal ta lokalizace, my jsme tak samozřejmě požádat ty komunitní projekty, ale je vidět, že tady když všichni komunitní komunita, tak jako mají něco se obrátit, pomáhají se hodně. Asi by to možná bude, já nevím, ale někteří věci, ale nikde určitě spolek. Stát mě se každý pondělí, to je rozhodně 27 hodin, takové zase setkání v počátek, kdy vám se říkám, že všechno bude téma právě země, tak pondělí 27 hodin v počátek, a zase bude právě někdo řešit dvě témata, jednak chceme být jako podpořit jako studentský jednání, takže bude jako téma studenti, ale to bude ještě téma právě den země, který chceme připravit. Takže to je to, co tady se tak nějak rodí, vzniká a každý aktivní občan bude jako velmi významně se možná zapojit. No. Ale já to tady prostě tečka. Pardon. Děkuju. Ne, to já jsem proto přijel. Slyšet, že... Věřím tomu, že když my si to tady v tom písku, že vznikají podobné ostrovy v jiných městech, a vlastně to ze spora. A vlastně, když jako tady to vznikne, my můžeme hodně písek, něco podobného, možná něco podobného tam, a pak to jenom spojí. Přesně, přesně. Možná k té masce ještě sobě. Nevím, jak moc jste kdo chycený ve složenkách v krysím závodě, že musíte někde jako vydělávat. Každý jsme v tom nějak chycený, protože většina z nás si neumí vyrobit energii, spousta z nás je závislá na supermarketu, co se týče jídla. Někdo dokonce musí platit za vzdělání dětí a tak dále. Neumíme dost často, co se týče toho výzkumu veřejné dopravy, tak já jsem třeba došel k poznání, že je mraky, teď já nevím, jestli v Česku je 6 milionů automobilů registrovaných, 6 milionů na 10 milionovou zemi. V Praze 1,22 milionů automobilů na 1,22 včetně miminek a starých lidí, obyvatel. Průměrné vytížení auta je 1,3 osoby v autě. Jo, tragický. Ale je to proto, že veřejná doprava byla natolik demontovaná a místní infrastruktura, kde vlastně neexistuje práce, dneska už nefungujeme tak, že slezeme vlastně z horního patra, otevřeme si svůj krámek, svoji dílnu, nejdeme na pole, ale sedneme do automobilu, dost často i na venkově, zkuste si všimnout, a lidi vlastně jedou do města někde hákovat do nějaký montovny, že lidi si už nepěstujou. Já doufám, že se to teď začne měnit, ale vidíte, typická česká zahrada je trávník, tuje, trampolína a bazén. To je jako klasika. A dva až tři automobily před barákem. Tak co se týče té masky, tak si myslím, že je potřeba se začít propojovat i proto, aby jsme si pomohli s tou ekonomikou. Protože čím víc jsme obklopení blízkýma lidma, tím víc si spoustu věcí můžeme udělat bezpeněžně. Nemusíme jezdit ke korporacím. My už často ani vlastně nemáme ty, jako vy máte tady krámek, kam já můžu zajít si prostě ke svým sousedům koupit jídlo. Prostě spousta lidí vlastně v Česku je odkázaná fakt na ty korporace. Ale čím více obklopený blízkýma lidma, tak tím víc, a vidím to u nás v tom panelákově, že sousedka Katka, zubařka, manžel zubař, máme tam Petra, má dvě děti, děti jsou furt nemocný, občas chce taky někam jít a vlastně má síť lidí, kde ty děti můžou být. A normálně si občas taky platí nějakou paní, ale řekl bych, že většina toho hlídání je bezpeněžní, jako příklad. A čím víc se nám podaří urvat se z toho krysího závodu, z toho vydělávání na ty složenky, tak tím víc máme energie a prostoru na to se věnovat tomuhle tomu. Jo, že já mám hromadu lidí kolem sebe, kteří na to nemají sílu vůbec. A úplně to jako vytěsněj.
jo, nějaký potkávání se tady, jo, že tohle, já tyhle výzvy taky furt dělám a pak jsme tam tři třeba, jo. Tak se chci vždycky rozbrečet, ale zároveň vlastně to jako tomu rozumím. To je taky jako patero chudoby jsem si definoval, slyšeli jste to? Taky zajímavý si uvědomit, že chudoba není jenom ekonomická, ale že v konzumní společnosti my trpíme chudobou smyslu, chudobou vztahů, chudobou radosti, času a stále víc i tou ekonomickou. Radosti proto, že je nám podsouváno, že radovánky jsou radost, takový to krátkodobý potěšení, že je prej radost. A my potom jdeme jak slepice po flusu, takže nakupujeme a tak dále a furt si myslíme, že ten další svetřík je ono a ono to furt není, takže chybí nám radost a máme radovánky. Valná většina lidí, co jsou zaměstnaní, protože primární způsob obživy je zaměstnání a zaměstnání typicky v korporaci nebo v montovně tam není žádný vyšší smysl. Smyslem je prodat co nejvíc toho, co ta firma vyrábí. A často to jsou věci, které vůbec nepotřebujeme. Chudoba vztahů je o tom, že přespáváme doma a dojíždíme různě a proto si vlastně nevytvoříme ty blízký vztahy kolem sebe. Máme někde nějaký přátelé, rodina někde daleko, dost často rozhádaná jako ta moje a vlastně jsme osamělí. Je tady epidemická osamělost. Gábor Mate, jestli jste na něj narazili, vydáváme mu knížky, teď napsal novou knihu, je to jako hodně o tom. A chudoba času je strašně srandovní. Takový to, jak lidi jedou teda tím autem, protože to bylo přeci jako půl hočka versus 3 hodiny. Jo, nebo jako to vemeš zkrátkou radši, nebo si koupím tohleto udělátko, protože to přeci jako nebudeš tady dělat půl dne, ne? Jsme hodně zaměření na výsledek a na výkon. Vlastně cesta už není cíl. Není to jako, jo, já jsem 2019 s rodičem jel z Moskvy do Vladivostoku a zpátky 20 000 km celkem. A vlastně taky to nedává smysl, že jo, prostě měsíc je vlakem. Ale cesta byla cíl tehdy. A mám pocit, že čím víc žiju tak, že cesta je cíl, nebo krájete jabka včera tu vaničku, tam jako 4 hodiny krájíte, předtím 2 hodiny mejete, 5 hodin vlastně dáte nějakým blbým jabkům a máte z toho 20 litrů moštu. Jo. To je strašně neproduktivní, ale je to taková radost, že to tam děláte vlastně s těma dětma a sousedama. A už zase nevím, odkud je rukám, ale... Jo, tu masku sobě, jo, že se to jako hezky vlastně jako vykřikuje, což vidím sám na sobě, mnoho let vykřikuju, prosím vás, pojďme. Ale pak vlastně, když jde do tuhýho, tak vidíte, že vlastně... A mám zkušenost dost často, že nejvíc se mi otevřeli oči u nás ve škole. Nejvíc jedou matky se 4 dětma. Nejvíc se zapojujou. Vlastně máte takový ty tatínky, co vlastně jenom hákujou a pak jdou na kolo. Se jako projet a pak koukají do té destičky s tou dvojkou červenýho, ale ty prostě nemají čas a energii. Ale matka se 4 dětma nebo 3, tak vlastně vůbec nechápete, jak to může zvládnout ta paní, ale zvládne a jede. Prostě zapojuje se, dělá ty úkoly. Mě teďka potěšilo včera na ten Břevnov jsme na ten oběd přijeli, protože jsem před 14 dněma byl v Břevnovský městský knihovně na přednášce a zapomněl jsem si tam bundu. Tak jsem si jel pro bundu na sousedský oběd a kouk jsem se sem, protože tam mám koloběžku, nesmím ji tady zapomenout, až večer pojedu. A v té knihovně jsem se zeptal, jestli mají knížky z našeho nakladatelství. Tak mi paní vyhledala. A teď, já nevím, týhle mý knížky mají 12, městská knihovna v Praze, která má 46 poboček, má 12 těchto výtisků a je na to fronta, a je to trvale půjčený, a je na to fronta 70 lidí. Od toho Gábora Matého taky mají třeba 10 výtisků a čekačka 60 lidí. Jo, že vlastně, a my třeba toho Gábora Matého, my vůbec nestíháme dotiskovat. My jsme, je potřeba říkat, co to je za pána. Jo. Kanadský lékař, 78 let, maďarského původu, který se narodil v roce 1944 v době, kdy nacisti přišli do Budapešti a jeho první rok vypadal tak, že jeho maminka přišla o rodiče v Osvětimi.
pak tam byl moment, kdy se skrývali někde na nějaký švýcarský ambasádě a pak přišel moment, kdy ho musela dát nějaký cizí paní, aby vlastně jako přežil. A pro něj je to vlastně celoživotní trauma, který se u něj projevovalo workoholismem, závislostma, různou jakoby odpojeností od reality. A na rozdíl od jiných, který se uchlastali nebo upracovali, tak on to téma vzal a píše o tom knihy a neuvěřitelně, srozumitelně o tom vypráví. Jak důležitý je prenatální období, jak klíčový je porod a jak první 3 roky života vlastně rozhodují o tom, jestli budeme mít nějaký závislosti, ADHD, jestli onemocníme rakovinou, jestli prostě budeme v pytli, anebo jestli dokážeme prožít zdravý život. Napsal tuhle chvíli 5 knih, 4 už jsou v češtině a teď mi opravdu, my se držte si své děti, třeba jsme 3500 vytiskli v červnu a teď je musíme vlastně, teď urychleně vlastně dotiskujeme, protože vlastně nestíháme v červnu. A my jsme mikronakladatelství, my prostě fakt prodáváme jako málo knih, tohle jsou strašné čísla. Jenom Martinus.cz a SK, oni to je vlastně jako, my to pošleme do Martinusu a oni něco jde na Slovensko, něco do Čech, tak teď jim posíláme 600 kusů, držte si své děti. Jo, takže pro mě je to jako naděje, že lidi čtou tyhle knihy, že se dozvídají o tom. A ta poslední jeho kniha je právě a on je hodně opatrný s tím Voldemortem. Jo, on nemluví o kapitalistické společnosti, on mluví o moderní společnosti nebo o materiální. Tak je to vlastně něco, co nás odděluje vznikají v nás pocity méněcennosti, protože v konzumní společnosti musíte mít, abyste mohli být, jak jsem říkal, takže musíte být dostatečně, nesmíte být ani starý, ani mladý, musíte být ženy dostatečně štíhlý a dostatečně atraktivní, chlap musí mít to správný auto, musí mít ten správný příjem, musíte mít určitý věci. A prakticky nikdo je nemá, že? Protože to je nějaký jako ideál. Vždycky máte nějakou řadu v tom Forbesu těch lidí, co jsou nad váma. Takže každý z nás někde podvědomě, někde se cítíme jako malý, bezvýznamný, úplně jako v pytli. A což vlastně znamená adrenalin, kortizol, různý stresový hormony, který vlastně nás rozežírají zevnitř a v důsledkem toho jsou různý autoimunní choroby, rakoviny, prostě alergie, prostě spoustu věcí, kterou on jako neuvěřitelně dobře dovede podložit vědeckýma výzkumama, zkušenostma, že on leta dělal se závislejma, leta rodil, jo, takže teď třeba vlastně se zamýšlí nad tím, jak my vlastně rodíme v západním světě, jo, že vlastně položíme ženu na záda, roztáhneme nohy, napumpujeme nějakýma chemikáliema a jedem. Jo. A byli jste někdo na té jeho pražské přednášce? Tak tam jo, a viděli jste to někdo ze záznamu, tak tam vlastně hezky vysvětloval, že to pochopil, až když mu jedna dula řekla, hele, tyjo, zkuste si lehnout a vykadit se. Jo, to prostě jako nejde, to je úplně nepřirozený tímhletím způsobem, jako v leže rodit. A vlastně mně přijde úžasný, že muž vlastně mluví o těchto tématech, lékař, 78-letý ještě z Kanady, že tam je vlastně spousta věcí, které nám ostatním ho dělají vlastně přístupným, jo, že to jeho vlastně jako učení. A vedle něj je vlastně spousta dalších lidí, kteří se těm tématům věnujou, píšou knihy a ty knihy prostě... Není to snadné čtení a prostě lidi čtou jak blázen. A kdybych měl něco doporučit, já nedokážu. Já prostě... Ivan Iljič, kniha z roku 19... A to není Lenin. To je rakouský filozof, to je kniha z roku 72, já jsem se na ní chystal 15 let, teprve teď jsem si ji objednal. Nástroje pro conviviality je convivire, neboli žít spolu. To je tohle, to je o tom. Nástroje, které svádějí lidi dohromady. To bylo jeho veliký téma. Napsal mraky, jedna z jeho, asi myslím, že v češtině mu ji vydali dokonce, nejznámějších knih je Deschooling Society, odškolnění společnosti. Kdy se vlastně zabýval tím, co s náma dělá škola. Že nás vlastně naučí dělat to, co nechceme výměnou za prachy a vidinu povýšení. Že nejdřív jsou to známky a pak to jsou peníze. Tak já čtu tohle, pak čtu Future of Degrowth, svět po kapitalismu vlastně. Což ale čtu proto, že chtějí, aby jsme ji vydali.
Pak mám na stolku dvě knihy o Sudbury. Je tady někdo, kdo neví, co je Sudbury? To je jeden z modelů vzdělávání. Je to vlastně škola, která v 60. letech vznikla v Sudbury, Massachusetts. A dneska je to jeden, jak je Montessori Waldorf, což asi všichni víte, tak je i Sudbury. U nás jich je dneska 18, vlastně takových jakoby pojmenovaných. Je tady Asociace demokratického vzdělávání, když tak velmi inspirativní, mrkněte se. A ta škola je zajímavá v tom, že nemáte učitele tam a děti vlastně nic nemusí. Kromě toho, že tam musí přijít v nějakém čase a nesmějí narušovat svobodu ostatních. Jinak, jestli chtějí ležet, ať si leže, jestli si chtějí povídat, tak ať si povídají. A je možný tohleto v českém systému, chápete? Je, z těch 18 je 8 už jakoby škol, které prošly inspekcí. Neuvěřitelná naděje pro mě. Takže dvě knihy o Sudbury. Nejvíc čtu svoji knihu, bohužel, protože předěláváme druhý vydání a teď jsme v kole nějakých jako korektur, tak to mě tak zaměstnává, že vlastně nemám ani kapacitu pořádně na čtení. Větší možnost. Já bych si to přál, ale neumíme to. Teď nám někdo z Polska psal, jestli bychom jim poskytli práva na respektovat a být respektován od paní Nováčkové, asi všichni jaký znáte, nádherná kniha, tak možná si na tom uděláme zkušenost a pak bychom to zkusili. No. No, je to absurdní s touhle knížkou, jakože že mě psal pán, že mi za to dá 1500 korun třeba, jestli prosím vás jako nějaký jeden výtisk, jako kdybyste vyškrábli. Jo. Ale... Mě živí nakladatelství, ale mě nakladatelská činnost ze všeho, co dělám, baví nejmíň. A nejde mi. Strašně pomalu čtu. A, no, pardon. 10 minut. Já jsem se chtěla zeptat, o ty vaší knihy, já jsem to někde zaregistrovala, že jste řekli, že to bude na konci, jako by nějaký obsázek takový, kde budou jako nějaký rady nebo no. Závody. Budete to vydávat jako i nějak jinak, než... Dám to někde do blogu. Ale v podstatě tam není, jsou tam ty tři, ta křižovatka a ty tři cesty. Myslím, že jedna z věcí, kterou bychom měli dělat, že bychom je měli jasně pojmenovat. Že bychom měli si uvědomit, že naše budoucnost je lokální. Je pro mě důležitá kniha, kterou jsme vydali, jestli jste někdo čet. A Helena Norberg Hodge, autorka, tak ta mi hodně pojmenovala právě to, že jestli máme mít nějakou naději, musí to být ta lokalizace. A takže tyhle ty tři cesty jsou tam popsané a pak je tam, já nevím, asi 16 vlastně návrhů politik. Co dělat s prachama, co dělat s bankovnictvím, co dělat, vlastně jste listovala tou první, tak je to vlastně upgrade té první. Jakože je tam něco nového, je to líp, vlastně bych řekl, je tam lepší linka. A pak co dělat v roli občana, rodiče, politika, podnikatele, což je taky v té první, ale řekl bych, že se mi to líp podařilo, jako, že víc mi to sedí. Tak to hodím do blogu, protože ten zmar, nebo já nevím, jak vy to vnímáte, jo, ale mě je fakt blbě, jako když to k sobě pustím, to, co se děje. Je to opravdu, a to uvědomění, že vlastně s tím nemůžu nic dělat, protože na poušti vás nikdo neslyší, že jo. Že já mám na Facebooku nějaký tam číslíčka a Instagramu a LinkedInu a YouTube, ale vlastně ty věci se zobrazují stále stejným lidem díky těm algoritmům. Takže já vlastně křičím na poušti, ale díky bohu se mnou křičí spousta dalších, že jo, a když to nějak spojíme do nějakého hlasu, tak prostě naděje tu je a no, pardon. To si myslím, že je jako k té masce pro mě. Aspoň já to vidím v té individuální rovině. Ale musíte říct, co myslíte duchovním rozměrem. Tam máme každý něco jiného. Že se tady můžeme mluvit o tom, že jde to všechno dopočítat tak a zároveň je důležité právě si udržovat nějakou víru nebo nějaký jako naději v to, že si to dá zlepšit a věřit, že... No to jo, ale u mě třeba jde, to si myslím, že si každý bereme od někat, protože každý věříme v něčemu. A já bych řekl, že u mě to jde ze dvou zdrojů. Jeden je dělání všechny tmutky zahání, že vlastně to, že je, teď mi taky nadávala ta Peťka, jak tam krájím ty jabka, jo. Říš, úrokový bordel tady děláš, kurt, na hodně na úklid.
Tak já jsem říkal, hele, já buď se můžu uchlastat, zabít se, anebo budu krájet jabka. Jo? Nebo psát blogy, nebo jezdit na přednášky. Protože Ivon Čujnár to hezky říkal z Patagonie, že to je nejlepší lék na depresi, něco dělat. A pak si to beru z vědomí toho, mě hodně pomáhá pochopit vlastně, čím líp se mi daří pochopit, jak to vlastně celý funguje, jaká je to šaškárna a jakou v tom teda můžeme se hrát roli, tak to mě vlastně taky naplňuje vlastně duchovně, by se to dalo říct, jako nějakou naději a radostí. A nebo ne? Nebo mluvím jako o jiných věcech než vy? Jo, jako taky, ale jakože furt to pro mě takový víc materiál, že třeba jako nějaký modlitby nebo vysílání dobrých přání, takovýhle věci jako... To já neumím. Já jenom védsky medituju, jenom... To je taková jako elementární vlastně meditace, ale neumím tohle. Ale kdo to umí, tak vám to přeju. Já jsem vyrost bohužel v komunismu a mě vydrilovali jako v něčem jiným. No. A neuměl jsem se nikdy vlastně jako napojit úplně jako na vyšší síly v tomhletom smyslu. Přírodní, ano. To dělám. Já teda dost na zahradu, no. Přes les, ale jo. Lukáš. Já bych chtěl jenom k tomu obchodu vlastně a k tomu tady té zkušenosti, jak se to vlastně posunulo z toho od nás jako do té lokální a komunitní a tady ty se tý vlastně jako komunity. My jsme to vlastně otevřeli jako náš obchod, jako prostě sice s nějakým dobrem, jo, s nějakou myšlenkou filozofii, ale to vlastně byl jako náš nejdřív jako živnost, pak jako se došlo, jo, a to bylo taky vlastně jako podnik, prostě podnikání. A někdy to vzalo víc, někdy méně, pak přišel COVID a tak. A najednou se jako stal ten moment na základě nějakých jako rozhodnutí, kdy jsme to otevřeli jako do toho spolku, do té společnosti, do té komunity vlastně. A najednou se z toho stala úplně nová, naprosto úžasná věc, která vlastně už s námi pomalu přestává mít to společný jako věc. Takže prostě bylo tady přes ty rozbáry, kdy to dneska nefungovalo, tam někdo se zasloužil o to, že prostě to prodejna vypadá tak, jak vypadá, že to tam je tak udělaný. Jo? A spousta dobrovolníků se do toho zapojila a udělala věc, kterou my jsme sami prostě ve dvou nebo ve třech, co jsme tam byli, nikdy nedokázali. Jo? A nikdy to takhle neposunuli. Teď najednou prostě jsme se nějakou náhodou prostě přes pražský ampli spojili s Jařou, který tady z hradiště, jo? Slovo dalo slovo, že se najednou že vzniká ten aktivní písek. Jo, teď jsem napsal do Prahy, úplně zase náhodou na výdejku chutí, že bychom sem chtěli prostě dát. Oni napsali, jo, ale jsme už to tady řeší, tak se tak, jo, a my jsme se viděli především vzalecí, tak jsme jenom jako slovo, jo, a najednou prostě to jako funguje, takže to je, jo. Vzniknul za nás ten festival, na kterém se jako podílí víc lidí a mám pocit, že to fakt, jako, že to je ve vzduchu jako všeobecně. Takže to jako má opravdu dost, že to nechává jako dělat. Často stačí něco jenom vykopnout. No, a ono už to pak někdo do toho pak kopne. Vy jste se hlásil. Jo, já jsem měla jenom dvě poznámky vůbec k celému tomu tématu. Včera jsem byla na bruselské konferenci k bioekonomice, ale řešil se tam i Green Deal. A nechali hlasovat ty lidi, co tam seděli v sále, i co se připojovali online. O čem by měla být evropská politika, co by jako nejlíp pomohlo, co by měla Evropská unie udělat, aby jsme se mohli transformovat v nějakou udržitelnější společnost. Poprvé snad, co tyhle velké konference jsme viděli, tam vyšlo jako první odpověď snížit spotřebu. Vůbec ne ty klasické politické nástroje, co oni čekali, co byly mezi těma možnostmi, ty prostě byly někde jinde. A druhá poznámka, celkově ten problém je o tom, jak nerůst a ty ostatní lidi nejsou moc vidět, je podle mě už v ekonomických školách. Protože tady člověk studuje střední nebo vysokou ekonomickou školu a furt se učíte ty starý prostě teorie, starý modely, pro těch nových se moc nemluví. Když já se zeptám po každý na jakýkoliv ekonomické škole, jako slyšel jste tady někdo bioekonomika, cirkulární ekonomika, nerůst nebo jako jiný tyhle ty alternativy, tak většinou nikdo jako netuší. Občas někdo slyšel ten pojem, ale nevědí vlastně, co to znamená. Tak to je taky docela smutný. Když chceme měnit systém, tak
jako problém je už v tom vzdělávání, kde ty lidi nejsou připravení na to, že by měli něco měnit a že existují vůbec nějaký alternativy k úzkému paradigmatu. Ale možná stejně jako na té základní úrovni ty alternativy se musí objevit na okraji, protože školství je důležitým prvkem konzumního kapitalistického systému. Je to přípravka těch poslušných dělníků a vojáků pro systém. Jo, že si myslím, že tam to nezměníme. Naopak, ta škola nepromění něco, ta škola to odzoruje. No. Pravda. Tak jo, už je čas. Takže 14.27, tak jsem vás teda moc nepustil ke slovu. Mě by zajímalo, jaký jsou právě alikova vzdělávání nebo výchovy pro vás nějaké důležitější, nebo kde čeho by nebyl podle vás větší vedení, aby potom ta generace mohla vytvořit tam společnost, nějaká je důležitější postoj nebo schopnost, čeho by to, co vidím v tom demokratickém školství, to znamená, že ty děti jsou taky lidi, že jo, vlastně jsou. Takže ty lidi, ať už jsou šestiletí nebo třicetiletí, tak mají možnost trávit ten čas tím, čím ho trávit chtějí. Mají možnost najít své přednosti. Mají inspirativní, bezpečný prostředí, v kterým můžou se osahat, zjistit, kdo jsou a můžou se naučit těch dovedností, které člověk potřebuje pro dospělý život v tomhletom nejistým světě je hromada, že jo. Schopnost empatického naslouchání, schopnost vyjádřit myšlenku, schopnost spolupracovat právě na základě silných, slabých stránek, schopnost dostát závazku svýmu, schopnost vůbec vzít na sebe nějaký závazek, zodpovědnost. Je tam toho hromada, jo? Takže přijde mi podstata, že v tom černobílém režimu je to možná nejlíp pochopitelný, že člověk v tom tradičním sedí a někdo vlastně jo. No, to je možná dobrý, to je odpověď vlastně tam v tom dokumentu, no. No ale v tom tradičním školství vlastně děti jsou prázdní nádoby, které je potřeba naplnit nějakýma chytrýma věcma, které někdo někde vymyslel. Formou nějaký, dáme jim povinnost, cukr, bič, prostě kontrola, mocenská hierarchie. A v tom novém vlastně víme, že to tam je, jenom je potřeba vytvořit prostředí, aby vlastně z toho dítěte v mnoha oblastech nekompetentního vyrostl kompetentní dospělý člověk, člen, vlastně platný člen lidské společnosti. Stojí to na místo poslušnosti se akcentuje zodpovědnost, místo povinnosti je tam dobrovolný závazek. Takže děti, teď Vláďa Dobeš s Donum Felix, měli jsme s ním předevčírem besedu, tak mluvil o tom, jak děti přebírají zodpovědnost za svoje vzdělání vlastně. Šestiletý děti jsou zodpovědný, což je vlastně velká soda pro rodiče. Přijmou to, že děcko bude zodpovědný za to, jestli bude umět číst, psát, počítat v 15 letech třeba. Představte si. A to si myslím, že je jako ono. A je vlastně paráda, že jsme v postkomunistické zemi, v tomhletom smyslu. Protože když jdete na západ, tak ta svoboda vzdělávat děti tímhletím způsobem je daleko nižší, než je u nás. Vláďa říkal, jak se teďka ještě i se utahujou šrouby ze strachu z uprchlické krize, aby ty cizinci si tam nedělali nějaký svý divný věci, tak jim to ještě víc utáhneme, ještě víc je budeme testovat, ještě víc jim omezíme tu svobodu. A u nás to stále ještě se pořád jako daří. Možnost homeschoolingu a různých těch Sudbury modelů. Možnost, my třeba a praktikujeme to, že vezmeme děti na 2 měsíce v zimě pryč a vlastně nás nikdo nesoudí. Holandský kamarád, kdyby tohle udělali, tak je prostě ženou k soudu a musí zaplatit pokutu, my můžem, což je taky skvělý, jakože važme si toho. Už je asi teda čas vypršel, tak já vám děkuju. Bylo to k něčemu, nebo? Jestli to bylo nějaký smutný, tak asi nezlobte. Doba je jaká je, tak nebudeme ji natírat na zeleno, ne? Nebo, mějte se hezky a já jsem tady do 5, nebo vy asi taky, tak se ještě 17.40 mi to jede, nebo co? Na zpátek. Tak děkuju, že jsem tady mohl být. Jo.
vám Šajzlovi moc poděkovat, protože si myslím, že v dnešní době na 90 minut zaujmout publikum, takže dává celou dobu pozor a vtáhnout tu publikum bez veškerých možných technologií docela oříšek, což si myslím, že se pan Šajzlovi povedlo jako na jedničku, takže klobouk dolů. A teď další program, teda bude teď od 15:45, tady máme přednášku od pana Milana Havela na téma odpady srozumitelně, takže pokud se chcete občerstvit, tam napaduje voda, toalety jsou v dispozici a se vítány na další přednášku.